Že na kruzích vidíme, aby měli bychom mít takovou optimální kombinaci mezi rozpory, přednosti, těchto silových cvicích by měl závodník předvést takzvanou výdrž, aby ukázal, že na to má silové prostředky. A ta výdrž je podle pravidel minimálně 2 vteřiny. Což nikdo neměří, to si každý odhadne, takže každý rozhodčí, když vidí závodníka ve výdrži,